Dámy a pánové, dobrý večer, krásný večer. Jsme tady v takové úplně crazy sestavě. Je tady Petr Kryt, který chodí velmi často na streamy. Dobrý večer. Na druhé straně je moje manželka a pro dnešek úžasná, fantastická moderátorka, která nás bude korigovat a bude nám vybírat různé otázky a bude nám klást doplňující otázky a přerušovat nás, kdykoliv ji napadne. Čau, čau, čau. To jsem se naučila, co? A pak jsem tady já. Děkuju, že to nikdo nekazíte, že to berete strašně seriózně, pak jsem tady já. A já jsem hlava všeho. Já jsem absolutní hlava, takže... Když to nevyšmoulím já, tak to vyšmoulí Petr, nebo to vyšmoulí Soňa, ale já jsem tady šéf, OK? Petr je pro mě zajímavá osoba s velmi zajímavým hlasovým projevem. Mm-hmm. Neskutečně zajímavým. Tenhle ten člověk přemýšlí nad tím, že by taky začal dělat streamy nebo podcasty. Ano. Přitom jsi introvert. Jak se to vezme? Já jsem takový introvert exhibicionista. Potvrduji. Já jako se dokážu odvázat za určitých okolností. Takže správný donaty znamenají, že nám tady Péťa udělá i pole dance. Ano, vystihl si to velmi, velmi přesně. To je skvělý materiál pro Twitch a myslím si, že i výborná konkurence pro Fety Pillowa, protože, hle, jako postříkat se šlahačkou dokázal každý. To dokáže kdekdo. Ale udělat pořádný výkrut s výmikem a trojitý salto se Salchovem, ty vole, to všecko na tyči? No, ano. To jako... už jako je materiál, to je jiný level. Každopádně víceméně já jsem na tom trošičku podobně. Já jsem silně extrovertní s, řekněme, velmi introvertními chvilkami. Jo? Jo. Já jsem velmi rád ve společnosti, ale musím vědět, že můžu utíct, že se mám kam schovat, že mám kam zalíst, jo? Prostě, že můžu mít ten svůj prostor. A oba rádi mluví. Ano. Hodně. Ano. Dost. Jako když jsme byli často. Zoologické, tak víc než sebe jsem slyšel Petra, to je fakt. Když jsme tam procházeli, kdykoliv jsem na chvilku zavřel hubu, tak Petra bylo slyšet furt dál. Jo? Takže o tom, jako, o tom žádná. Mluvení je skvělá věc a právě protože Petr mluví tak rád a tak lenc, tak je vlastně dneska tady. Tobě je 36 let, co jsi doteď dělal nebo děláš? Prosím tě, já momentálně nedělám nic, což jako začíná být maličko problém z vícero důvodů a vlastně doteď jsem dělal nebo dokud jsem dělal, tak jsem dělal jako různý věci. Já jsem prodával zbraně a střelivo, na což vzpomínám asi úplně nejradši, dělal jsem správce střelnice, střeleckýho instruktora, pracoval jsem v administrativě, dělal jsem korektury, psal jsem odborný články a kromě toho jsem dělal v lékárně. Lékárna mi tam úplně nezapadá. Co jsi dělal v lékárně? Farmaceutického laboranta. Z toho mám maturitu. Hustý. Wow, dobrý. Jo, dobrý. Ano. Nejvíc tě provázely zbraně. Asi nejvíc mě provázely zbraně, jako rozhodně je to největší srdcovka. Pro mě jsou zbraně obrovská srdcovka taky. Tady si určitě mimo jiné budeme taky rozumět a rozumíme si v tomhletom tématu. Já jsem vlastně v žádném tom oboru, já jsem se neuplatnil úplně jako tak, jak bych si představoval, protože, jak jsem říkal, největší srdcovka pro mě byly ty zbraně, jenomže já jsem je vlastně kromě té práce na prodejně, ta byla na plný úvazek, tak kromě toho já jsem je vlastně vždycky dělal bokem. Pro mě to vždycky byl jako víceméně spíš koníček, než že by mi to vydělávalo peníze a jsem nepřeprodával tanky Warlordům. Jo, jako já jsem prodával malorážkový náboje jako koncovým spotřebitelům. Je něco, co bys chtěl teďka dělat? Máš nějakou představu, čemu bys chtěl věnovat jako teď? No, jako to je dobrá otázka, která jako jsem moc rád, že tady zazněla. Jako co si budeme dalo se čekat, že tady zazní. A já bych vlastně rád v současné době zkusil streamovat. Jakože prostě zkusit to rozjet, co to bude dělat a pokud se to nějakým způsobem chytí, tak bych uvažoval o tom, že bych to dělal jako vyloženě na full time. Protože ta činnost mě poměrně oslovila a vlastně ty, Majku, nejsi první, kdo mě povzbuzoval
v tom, abych jako něco takového vlastně zkusil. Jo, jako nějaký prostě, nějaký stand-upy, něco takového, nějaký veřejný vystupování. Já jako když jsem to slyšel poprvé, tak jsem tomu nepřikládal příliš velkou váhu. Když jsem to od úplně jiných lidí slyšel po druhé, tak mi to začalo trošku vrtat hlavou. A když jsem to slyšel od tebe, no tak jsem si začal říkat, že to možná opravdu není úplně špatný nápad. Já od spousty velkých streamerů jsem slyšel, první rada pro začínajícího streamera je, nezačínej s tím. Obráceně z mojí strany rada je, běž do toho, vůbec se toho neboj, běž si to vyzkoušet, protože pokud jsi něčím zajímavý, pokud jsi něčím výjimečnej, máš co nabídnout, je určitě dobrý nápad to zkusit. Tak. A myslí si to teda i chat, jo? Tady píšou, že se dobře posloucháš, že v projevu ti to vyjde, že ti drží palce. Ne, je to třeba pro mě, když jsem tě opravdu poprvé potkal v té zoologické, když jsem tě viděl, tak jsem si říkal, jo, prostě seš takovej, jaký jsi říkal, jak jsi popsal, pak jsi promluvil a já říkám, ty vole, to je tak jadrnej přízvuk, tak výrazný, tak nezapomenutelný, že opravdu doslova do písmena řeknu na férovku, málo streamerů, když obrovský díky, neskutečně díky moc, když si nahodí Just Chatting, tak dokážou ten chat udržet půl hodiny, hodinu. Jo? U tebe ve spoustě nahozených témat si myslím, že není problém udržet pozornost chatu už právě tím hlasovým projevem po celou dobu. Navíc nemluvím o tom, že speciálně ve tvém případě bych udělal i to, že bych nahrál vzorek svého hlasu pro dubbing. Až tak? Jo, jo. Hele, máš, jako máš poměrně unikátní hlas. Já nemůžu říct, že jsem někoho mimo právě toho jednoho zmiňovaného herce vůbec slyšel s takovýmhle hlasovým projevem. Výrazným. Jo. Což samozřejmě jako, řekněme si na rovinu, zrovna v těch filmových databankách a tak dále by se mohlo i sejít. Rozumím, jo. Dobrý, tak jako super, díky za radu. A ještě se zeptám, vrátím se k těm zbraním. No. Seš pacifista, nebo? Hele, já jsem taková zvláštní odrůda pacifisty, která jako zastává názor, že Bůh stvořil lidi slabé a silné a potom přišel Samuel Colt a udělal v tom pořádek. Jo, takže je to takový jako peace through the supreme firepower. Mhm. Já, když jsem s někým utrpěl nějakou diskusi na téměř libovolné téma, tomu druhýmu se to nelíbilo, tak u takových, řekněme, méně obdařených jedinců dříve či později přišla argumentace jako ty seš malej, ty seš plešatej, ty seš panic a tak dále a tak dále. A seš panic? Nejsem panic, děkuju za optání, ale jako samozřejmě, že vtip je v tom, že je to jedno. Jo? No, jako, kdybych byl panic, tak jaký to má vliv na kvalitu mé argumentace, ty blbe? Jo? Máš rád zvířátka? Jistě. Zlato, podej hady. Ne, oba dva spí, nic se podávat nebude. Který zvíře máš absolutně nejradši, který je prostě jako tvoje top-notch zvíře? Kapibara. Kapibara, královna krys, proč? Tak. Díky čemu? Jednak je to neuvěřitelně sympatický zvíře svým vzhledem a jednak jsem jako ke kapibaře byl opakovaně přirovnáván jako z hlediska svojí povahy. Jo, prostě když jsme situace, jsme na střelnici, střílí se evropský policejní parkour. Jo, jako všichni tam prostě nažhavený ty otahají ty bouchačky. Já jsem si odstřílel ty stage a jako potom všichni říkali, že jako jo, Petr a jeho kapibaří výraz. Je ještě nějaký další zvíře, který máš rád?
Jo, zcela určitě, těch by se našla hromada. Jako já mám obecně rád zvířata. Mně žádný zvíře není vyloženě odporný. Jo, jako neříkám, že bych se úplně chtěl mazlit s mořskou sasankou, ale jako je to takový, že si dovedu představit, že bych plaval vedle ní a neměl bych s tím problém. Takže jako v podstatě víceméně většina zvířat, ale druhý v pořadí by pravděpodobně byl jezevec, protože to je zvíře, který je mi opět nesmírně sympatický jako svojí povahou, že on si prostě s povahou jako i životním stylem, že on si prostě vyhrabe tu noru, zaleze si do ní, teď si ji hlídá a jako prostě je spokojený tak, jak je. Jezevec je takový český medojet. Tak, ano. No. No a další v pořadí by byl medojet, jakože medojet, no a potom pravděpodobně různý kočky. Protože dvě kočky mám, takže jako to je logické. Já nejsem úplně fanda koček, to já jsem vím, se právě chtěl zeptat. Kočka nebo pes? Máme na to zodpovězeno, je to prostě pes. Co si myslíš o tučňácích? O tučňácích, jako hele, jsou to rostomilí zvířata, pěkný, takový dost specifický. Jako je to pták ve fraku. Pták ve fraku. Myslíš si, že to před náma schovávají, že umějí lítat? Že to prostě na nás fejkujou? Zcela stoprocentně. A myslíš si, že tučňák má kolena? Mám na tebe zákeřný dotaz. Vrátíme se k tomu streamování. Jasně. K tomu mluvení. Kdyby si začal streamovat a chytlo se ti to, kam by ses chtěl dopracovat v rámci velikosti té scény? Já bych se chtěl dopracovat ke kompaktní, spolehlivý komunitě, která bude nějakým způsobem výběrová v tom smyslu, že jí bude zajímat ten konkrétní obsah, který budu tvořit a který jako prostě mám v plánu, že bude relativně specifický. Zároveň s tím je potřeba právě umět dobře mluvit. Já se koukám, že dneska komunikačně to máme na úplně jiným levelu a dopouštíme se, řekl bych, velmi málo mluvnických, retorických, řečnických chyb. Zeptám se tě, toto je totiž taková jako hodně zákeřná otázka, vzhledem k tomu, že ty mluvíš poměrně plynule, byť máš jistou vadu řeči, to ráčkování a podobně podle mě k tomu totálně patří. Jako ale absolutně, stejně jako výrazný sykavky. Jo, bez diskuze. Je. Jo? Jako je pravda, že určité momenty to zdůrazňuje velmi stylově. To je bez diskuze. Bez diskuze. Jo, jako za mě prostě to je super. Je něco, co ty bys doporučil lidem v rámci mluvení. V rámci toho projevu mluví k ostatním. Já bych jim doporučil dvě věci. Za prvé, cvičení dělá mistra. Já jako jsem vlastně k tomu, že mluvím tak, jak mluvím, jsem se dopracoval dvěma způsoby. Za prvé, já kudy chodím, tudy si mluvím pro sebe. Vypadá to extrémně divně, ale já jsem si nějak odvykl, jak si řešit, co si o tom myslí moje okolí. A druhá věc je nějakým způsobem nebejt frustrovaný z toho, že ten projev má nějaké domnělé vady. Protože oni to nemusí nutně být vady. Já jsem vždycky byl strašně alergický na záznam vlastního hlasu. Mě prostě hrozně vadilo poslouchat sám sebe. Protože teď jsem tam slyšel všechny ty vady výslovnosti, ty výrazný sykavky, a tak dále. Jo, jako nebylo mi to komfortní. No a po nějaký době jako jsem se dopracoval do stádia, že jako nebylo by možná úplně marný s tím něco dělat, ale jako není to úplně cílem hry a vlastně mi to ve finále nevadí. A to byl veliký krok kupředu, protože já jsem si vlastně částečně i díky tomu, že se to období tak nějak krylo s tím, kdy mi lidi začali říkat, že ten projev je zajímavý a že je se mnou sranda a tak dále, tak já jsem si vlastně díky tomu začal uvědomovat, že nemusí být špatně všechno, o čem si to jenom myslím. Petře, já tady mám, mě napadla strašná prasárna. Nemáš strach z jedné věci a říká se tomu, znáš ten pojem imposter syndrom? Je to věc, která čeká zákeřně, za nějakým rohem na víceméně každýho tvůrce. Když si v určité fázi své tvorby řekneš, že si to vlastně nezasloužíš, že
to, co jsi, celý, co jsi udělal, vlastně tak není úplně tvoje práce, že si to nezasloužíš a že se jenom vezeš na nějaké vlně. Uvažoval jsem o tom, samozřejmě nemůžu předjímat, jo, jako nikdy neříkej nikdy, není to úplně vyloučený, ale myslím si, že to není úplně jako něco, co bych primárně řešil, protože ona jedna věc je, že možná k tomu závěru dospěju a jiná věc je, jestli mi to bude vadit, protože na nějaké vlně se veze víceméně každej. Moje známá, mimochodem, skvělá ženská, půlku svého života se v Německu živila jako striptérka. To je věta, na kterou prostě do smrti nezapomeneš, rozumíš? Výborně, mě určitě ještě něco napadne, na co se zeptat. Každopádně teď bych se já přeorientoval tady na Soňu. Ano, já jsem chtěla jenom říct, že tady probíhá taková diskuze ohledně streamerů, těch větších a prostějších a tak dále, že to časem lidi stejně omrzí, jakoby tady ten, jak to mám říct, bizární cringe způsob. Jo. Jasně, tak tenhle ten bizárek. Co si ty o tom myslíš, o tady tomhletom bizáru a o tady tomhletom vlastně ryžování peněz z doslova písmene močůvky. Ano, no takhle, je to, já na to mám v zásadě dva pohledy, které jsou jako takové maličko bipolární, protože na jedné straně, když to vidím jako obchodní artikl, tak musím nutně dojít k závěru, že má-li to svého kupce, tak je to dobré zboží. No a druhý pohled je takovej jako prostě řekněme ovlivněný určitým ne jako rovnostářským pohledem, kdy jako já se podívám na Sugar Danny, která měsíčně vydělává, já nevím, dobře, řekněme 700 tisíc, dáme velmi konzervativní odhad a jako říkám si, v čem je tahle ta holka, to, co dělá, ty hodnoty, které nevytváří. Tady o nějakých hodnotách nemůže být řeči, ale jako prostě ty hodnoty, které dejme tomu vytváří, tak jako kde je ta přidaná hodnota, která ji povyšuje na pětinásobek průměrný zdravotní sestry. Pardon, ano, já vynechal jsem nulu. Padesátinásobek. No. Když se to prodává, když to má ten tržní potenciál, když se to lidem zcela zjevně líbí, ať si to ty lidi dělají. Ani omylem by mě nenapadlo to někomu zakazovat. Na druhou stranu nemám úplně pozitivní pocity z toho, že se ausgerechnet na hnoji, protože tohle nic jinýho není, jo, jako ausgerechnet na takovejchhle sračkách se dají vydělávat takhle nehorázně velký peníze. Jo? Já mám prostě takovej pocit, že tady vzniká určitá nerovnováha, v rámci které jako někdo prostě musí být okraden. A teď je otázka, kdo to je. To je to kdo. Jo, jako vytvářet toxický obsah je zero přínos, mm-hmm, možná na nějakou dobu zábava, může být, ale nejsem toho sám fanda. No, ano. Zeptám se tě, když jsme u tohohle tématu, co si myslíš o holkách na OnlyFans? Hele, jako takhle, moje názory se do jisté míry překrývají s těmi Sibiřanovými, ale zdůrazňuji jako do jisté míry, jo. Jak se Petr dostal k vapingu? Hele, jako dostal jsem se k vapingu naprosto jednoduše, asi velmi podobným způsobem, jakým se k němu dostala drtivá většina lidí. Někdy kolem, jako měl jsem, nebo vlastně dodnes mám, velmi dobrýho kamaráda, který prostě kouřil a měli jsme takový, chodili jsme spolu na střelnici a on byl kuřák. Samozřejmě mě to naučil, takže já jsem od nějakých 20 let jako nepříliš intenzivně a pravidelně kouřil a v nějakých kolem 30
3 let zhruba. Už jako jsem měl takový pocit, že mi to nedělá úplně dobře, tak jsem jako přes jednorázovky přešel na vaping, no a z jednorázovek jsem se dostal k podům, no a na těch jsem momentálně ustrnul. Další máme otázku. Čím se živíš, Peťo? No, to je právě ten problém. Momentálně ničím. Prejzníš jako učitel. jo. Ale já bych si ho taky dokázala představit za katedrou, jak mi normálně přednáší prostě o husitech třeba. To je dobrá poznámka, protože já jsem z učitelské rodiny. Z obou dvou stran mojí rodiny bylo velmi mnoho učitelů. Ano, určitě tam nějaký ten vliv je, ať už výchovou nebo genetický, jo, je to zcela bez diskuse. Já si strašně dobře představit, jak ty toho nebohýho žáčka roustíš úplně do extrému, protože prostě nedává pozor a dělá bugr. Já bych byl zkusnám Petře předvíst, kdyby skáral žáka. Za to, že neumí třeba látku. Jak kádám žákám? Zkus pokárat Majka. To hodně záleží. Nedělej to. Každopádně tady tenhle ten roast, z toho bych měl mindrák a i já. A jak se teda Petr živí? Normálně rukama jí občas příborem. Tak, ano. Ne, jako... Přesně, možná to umí hůlkama. Tam někomu pije krev. Tak ano. No. A máš nějaký konkrétní záměr nebo nějakou oblast, co bys chtěl streamovat? Já jsem o tom samozřejmě přemýšlel docela do detailu a dospěl jsem k závěru, že budu mít obrovský problém ten content postavit nějak, aby jako to vyloženě nevyznělo, že jsem tě pajícnul. Bez recenzí, víceméně něco takového, jako děláš ty. Jo, prostě inteligentní, věcný, rozumný, fact-based reakce na všechno možný, občas ozvláštněný třeba nějakou tou filmovou recenzí nebo něčím takovým podobným, jo, jako to by jako nebylo úplně to jádro, to by byly takový spíš výstřelky. A Medojet právě dostal záchvat epilepsie, vole. Všichni teda Peťu chválí? Tak to je samozřejmě naprosto super a jsem jako opravdu velmi rád, že vlastně při premiérovém vystoupení na internetu mám pozitivní zpětnou vazbu. Protože víš co, já jsem takovej typ člověka, který je takovej trošku vnitřně nejistý. Jo, jako já jsem si vědom toho, že mám určité kvality, ale potřebuju to slyšet. Jo, jako nejsem si tím jistý, dokud to neslyším. Jo, jako od teďka už vím, že můj projev jako je na úrovni, takže jako v tomto směru je to dobrý. Zase bude problém s něčím jiným. Tak je ten imposter syndrom nemine. Tomu věř. No. Ale to prej nemine nikoho, jako kdo se začne věnovat tvorbě. Jo, u mě to taky přišlo na takový krátký období a myslím si, že to určitě někdy v budoucnu přijde, protože přesně jak ty říkáš, jak se podíváš, na co se podíváš, vždycky to někdo vytvořil a je horko těžko problém vytvořit něco opravdu novýho originálního. Na druhé straně, moje asociace teďkom jak proběhla, jak ty jsi řekl, to je samozřejmě naprosto, a já už jsem má čekal, že jdeš naprosto v pořádku. Doslova do písmene, nenormálně mi to zaznělo v té Makovici, on to řekne, ty vole, on to řekne. Polichocen jsem samozřejmě velmi, jo, jako kdybych neměl jako prostě ten v obličej taky takovej, jaký mám, tak bych se červenal, jo, jako jsem v duševním stavu, ve kterém se normální lidé červenají. Takže jako je to super, samozřejmě je naprosto skvělý to slyšet. Pustil bych se do jiného tématu. Čete, máte tam nějaký zajímavý dotaz na Petra? A žiješ sám, jenom s kočičkama? Jo, žiju sám jenom s kočkama, vlastně jako dost dlouhodobě jsem single. Jseš si vědomý, že kdyby se ti něco stalo, tak ty kočky tě prostě sežerou? Jsem. No, můžu pohnojit kytičky. Můžeš darovat své tělo vědě. Nebo odkázat Louvru. Nebo odkázat Louvru. Přesně. Co ty a umění?
já a umění. Mm-hmm. Hele, o architekturu se zabývám dosti teoreticky, se zajímám dosti teoreticky a z takového jako spíše technického pohledu, že mě prostě zajímá, jak je možný, že to drží pohromadě a tak dále a tak dále. Malířství, sochařství, to u mě absolutně nehrozí, protože jako jsem, já nevím, jestli jsem dysgrafik, jako diagnostikovaný to nemám, ale prostě pořádně psát jsem se nenaučil, malovat už teprve ne, ale jako píšu do šuplíku povídky. České země anebo cizina? České země. Já jsem jako docela dost času jsem strávil v Belgii a nějakou dobu taky v Anglii a nemůžu říct, že by se mi tam úplně nelíbilo, ale rád jsem se vrátil domů. No a já teda si můžu tak prozradím, že jsi z Prahy. Ano. A máš v Praze nějaké oblíbené místo, kam chodíš? A ztratil ses někde? Jo, samozřejmě. Opakovaně. Taky ztrácím. No, v Liberci. Já mám na severu několik posledních příbuzných, takže jako tam jsem bloudil docela vydatně. V Brně taky. No. Zeptám se tě zároveň s tím, do kterého města ty si myslíš, že bys nejlíp patřil a zapadnul? Hele, pravděpodobně asi do té Prahy. Ono, co si budeme povídat, je to široko daleko jediný jakž takž velkoměsto. Můžu tě o něco poprosit? Zkus říct větu, chtěl bych být Brňák. Chtěl bych být Brňák. Jo, zapadl by tam, vole, je to dobrý. Sbíráš něco? Kromě, jo, jako já sbírám docela dost věcí, kromě zbraní samozřejmě, tak jako jsem sbíral, samozřejmě náboje, překvapivě, ale taky jsem sbíral nože, sbíral jsem známky, co jsem to ještě sbíral, víčka od piva, to je taková klasika. Máš tam nějakou raritu? Myslíš ve sbírce? Jo, mám jako spoustu rarit. Já bych teď udělal jen takovou věc. Ten pokec bude samozřejmě pokračovat. My v něm pojedeme dál. Ale ukončíme tu veřejnou část. Myslím si, že tady je jako hodně obsáhlý info. To bude samozřejmě dostupný za paywallem na Ko-fi a na Patreonu. Spíš už jenom na Ko-fi, Patreon víceméně já nepodporuju. Ale takovej plus minus hodinový výsek určitě udělám jako veřejně dostupný video. Takže dámy a pánové, my se s váma rozloučíme v rámci YouTube, v rámci záznamu na YouTube. Odebírat, lajkovat, sdílet, příště přijít za náma live na Twitch pokecat si, čeknout Ko-fi, čeknout September, OK? A mějte se absolutně krásně a fanfárově. Zatím čau. Čau. Ahoj, mějte se.